Co říkáte na spojení FC Viktorie Plzeň a Dušan Škoda Power? Že je výborný. Jak dlouho se to tvořilo, nebo bylo nějaký rozmyšlení? Ne, my jsme, no to tady zaznělo, že před 10, myslím, že někdo dokonce řekl před 12 lety, že jsme se vlastně tenkrát rozhodovali, a, že jako firma jsme chtěli být vždycky prospěšní regionu, kterým podnikáme, že v té době jsme se rozhodovali, jestli půjdeme cestou nějaký charity, nebo jestli se soustředíme na sport, a připadalo nám rozumný část našich zisků se podělit s regionem a vybrali jsme si sport. A vy jste teda v podstatě nevěděli, jenom do čeho leté, nebo netušil nikdo, že bude takový úspěch? V té době jsme zdaleka netušili, jako, že bude takový úspěch, protože nechci teď hádat, ale myslím, že tenkrát Viktorka zdaleka nebyla v kondici, v jaký je dnes. A ani my jsme nebyli v té kondici, jako jsme dnes. Ale je vidět, že tam nějaká symbioza asi je, protože nejenom jim se začalo dařit, ale paralelně se začalo dařit nám poměrně výrazně. Takže rozhodně to nebylo špatný rozhodnutí. A jak já říkám, co mi dělá hlavně radost, že to nejenom zvedlo image naší firmy, protože to spojení samozřejmě má svou hodnotu, ale zároveň vidíte tady na, v rámci plzeňského kraje nebo plzeňského regionu, že vlastně Viktorka skutečně šíří dobrou náladu a radost z výsledků, kterých dosahujeme. Tak jak vy jste spokojený s tím, že spolupráce Dušan Škoda Power Viktorka Plzeň bude pokračovat? Mám z toho samozřejmě velikou radost. Jsme rádi, že na prsou naši hráči mohou nosit logo významného místního zaměstnavatele a taky významnou firmu ve svém oboru. Už 12 let nebo 10 let už ta spolupráce funguje, tak co k tomu? Je to pro nás velice důležité, jednak z toho důvodu, že nám to umožňuje pracovat koncepčně a plánovat, a za další té číslovky 10 vyplývá i to, že nás firma Škoda Power sponzorovala i v době, kdy jsme ještě nebyli tak úspěšní jako dnes, o to víc si té spolupráce vážíme. Váš kolega říkal, že je to taková vzájemná symbioza, že Viktorka šla nahoru a Dušan taky, můžete souhlasit? Tak já jsem rád, že to tak je, že my můžeme trošku Dušanu vrátit i to, že nás ta firma podporovala v dobách, kdy jsme tak úspěšní nebyli, a na druhou stranu si troufám tvrdit, že dneska už jsme taky velmi úspěšní a že díky těm našim úspěchům můžeme šířit dobré jméno firmy Škoda Power, respektive Dušan, nejenom v Čechách, ale i v celé Evropě.